jste si mysleli, že vás bude učit on? Ahoj děti, já jsem si pro vás připravil referát, tentokrát to nebude na kraji jako minule, ale bude to na konkrétní město, to město je Lipsko, které leží v Německu. Ještě než se vrhneme na historii, řekneme si, kolik má obyvatel, kdy bylo založeno a kým založeno. Lipsko má zhruba 500 000 obyvatel, konkrétně řečeno 587 857 obyvatel. Bylo založeno v roce 1015 slovanskými osadníky. A můžeme si teď říct historii tohoto města. V roce 1409 zde byla založena Lipská univerzita. V roce 1465 bylo povýšeno na město. V roce 1519 zde sem přijel Martin Luther King, Martin Luther King tam nemělo být. Martin Luther, po kterém je pojmenována naše škola. Včera jsme se o něm bavili. Přijel debatovat o teologických věcech. Pokud nevíte, co to je, tak já taky ne. Dále se píše, že v roce 1813 zde byla svedena takzvaná bitva u Lipska, kterou, pokud nevíte, z jedné části vedl Napoleon, a tuto bitvu drtivě prohrál. Jenom taková poznámka. Víte, kdo to byl kníže Karel Schwarzenberg, minulý ministr zahraničí, nedávno zesnulý? Tak právě jeho předek, Filip, kníže ze Schwarzenbergu, byl právě s Napoleonem u toho samého stolu, když podepisoval svoji kapitulaci. Památky. Je jich tam celá spousta, já jsem vyjmenoval jenom tady pár. Třeba památník bitvy národů, to je takový obří památník stojící u jezera, můj strejda tam byl a je fakt nádherný, můžete vyjít i nahoru a kouknout se na celý Lipsko. Pak kostel svatého Tomáše, ve kterém je pohřbený Johann Sebastian Bach, jeden z největších komponistů na světě. Pokud nevíte, kdo to je, tak se trochu divím. Pak taky dokonce i Bachovo muzeum, pak taky Lipskou botanickou zahradu, to víme, co je botanická zahrada, protože to máme tady v Plzni. Pak Lipský Vidrapark, a pokud jste nevěděli, že něco jako Vidrapark existuje, tak já taky ne. No prostě něco jako zoologická zahrada, akorát, že tam mají vidry, nutrie a další takový podobný zvířata. Lipsko má svůj fotbalový tým pojmenovaný po jednom slavném energy drinku. Ten energy drink se jmenuje Red Bull. Prostě je to tým Red Bull, to odkoupil. Mají i ve znaku 2 červený bíky. V Lipsku taky můžete narazit na několik Haribo obchodů. Zjistit, že můžete vidět hodně komunistických staveb, protože Lipsko po druhé světové válce připadlo k východní straně Německa. Jo a ještě jedna taková zajímavost nakonec. V nedalekém městě Halle, tak víte, kdo byl Hitler? Proslov. A tam byl jeden pán, který Hitlera tak trochu nenáviděl a přetrhal mu kabely od mikrofonu, takže Hitler třeba jenom mohl mluvit, mohl hajlovat, ale vlastně bylo slyšet jenom, takže jenom takový vtipný dodatek. To by bylo vše, já se s váma loučím a uvidíme se snad příště u dalšího referátu, tak ahoj.